A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Štěpán Kozub. Štěpán Kozub je talentovaný mladý český herec, který je komik, ale i seriózní herec, že? Ale máte rád srandu, to je jaksi patrný, což chápu, ale když je potřeba, tak zahrajete i seriózní roli, že jo? Když je to nutné, no. Tak... Hrajete v soukromém divadle v Ostravě Mír, což je podle mě opravdu jaksi odvážný počin. Je, ano. Pustit se také do soukromého divadla. Vůbec v Česku, ale v Ostravě si myslím, že určitá šance, jednak je to velké město, jednak Ostraváci jsou docela dobrý publikum, nebo docela ochotný chodit do divadla, že jo? Jsou takový vděční, takový jako, a snesou hodně. No, tak je to tvrdší kus země, jo. Není to takový proměklý jako Praha, je to takový tuší, ale jako vždycky měli moje sympatie, vždycky v těch reakcích. Bylo vidět, že mají smysl pro určitou tvrdost, že jej přijmout. Ano, většina z nich totiž mám i pocit, jsou takový jako neúspěšní herci, že mají tu potřebu hrát s váma mnohdy. Jo. I mi nahazujou třeba, když hrajou, tak mi říkají, co mám říkat. Co máte říkat? A když to řeknu blbě, tak ten debil se ozve. Ne, tak my jsme tam kdysi jeli plný obav, že tam dostaneme poprvé přes držku s tou hrou na hněličko a jenom se objevila dekorace a měli jsme na ní potlesk. Ano. Protože to byla úplně taková ta úplný lůzři a skřínka. A měli jsme potlesk na dekoraci, což mě dohnalo až k dojetí. Tak oni měli asi radost, že Pražáci přijeli s takovými jako ne, že bydlíme stejně. Ne, ale tak musím říct upřímně, že ostravský publikum mezi hercema má výbornou pověst. Ano, vždycky ano. Mělo. A Ostrava je vůbec zajímavý umělecký doupě. I zpěváků je o tam tuď plno. Taky občas jsme vyrazili do Ostravy, skoro nikam jinam jsme nejeli tolikrát jako do Ostravy. Ano. A dokonce i můj bratr byl kdysi v Ostravě, takže já k ním mám velmi kladný vztah. A to, že jsi tam, vlastně to je váš kolega, že jo? Ano, Albert Čuba, to je kolega, no. Který založil divadlo Mír a tak je to můj bývalý pedagog, což je takový omyl. A on doteď říká, že... No on teď doteď tvrdí, že díky němu já jsem tam, kde jsem. Což je pravda jenom trošičku. On mě učil různé metody herecké a takové jako přístupy k herectví. Takové... Tak můžete si já vodu. Jo, děkuju. Ale ne, ale tak založit divadlo soukromí, to je počin. To není žádná legrace a je to tvrdý chleba, nebo... Je. Tak to je tak, jak je to, 4 roky, 5 let? 5 let teď budeme mít, let. No. Ty první roky to muselo být zvlášť krušný, ne? To bylo zajímavé, protože když jsem poprvé přišel do divadla Mír, tak tam vůbec nic nebylo. Tam byly takové, trosky tam byly vlastně a cihly, ale mi řekl, tady budeme budovat kulturu v Ostravě. No tak měli bychom říct, to bylo kino původně, ano, v kterým pak byl nějaký vietnamský obchod. Ano, ano. Který tam potom jaksi skončil. A jako protože našli na půdě asi 300 kilo marihuany, tak to zavřeli. No asi 300 kilo bylo málo, čekali, že ta pěstírna udělá víc, tak to zavřeli. No a ten váš kolega, vlastně pedagog a režisér a herec taky. Taky. On to koupil ale, že jo, vlastně. No nejdřív to pronajal a teď to nějak jako koupil vlastně, no. Jo, ano. No koupil to, já jsem se díval do katastru. Koupil, jestli to nevíte, tak mu řekněte, že ode mě víte, že to je jeho. Já mu řeknu, že on to má na to SROčko, co má, jak se to jmenuje. SROčko? No, on má SROčko, vy nevíte, že on má SROčko. Tak SROčko je společnost. Já to tuším, co to je, jenom... SROčko je společnost s ručením omezený. To má určitě. No, na to má to divadlo. Jo. No to musíte Já mu to řeknu, až přijedu, že má SROčko. On to bude vědět. Že má SROčko, on bude vědět a to máte proto, abyste to ručení mělo omezený. Tomu rozumíte? Tak jako napůl. Napůl. No omezený ručení, ne úplný ručení. Když úplně ručíte, tak ručíte vším. Mm-hmm. Když je to omezený, tak jenom tím omezeným ručením. To může být třeba jako čím? No, třeba tím, kolik ta společnost má, třeba 100 tisíc. Jo. Jo? Tak to bude on omezený. No. Ale takhle koukám z toho rozhovoru, vy jste spíš humanitně orientovaný. Já jsem spíš takhle přes lidi, no. No, přes lidi a tak. Pak, co mě zaujalo, tak oni takhle o vás píšou a chválí vás jako herce, tak byste dostal taky ceny, talent. Zaujala mě jedna cena, to mě velmi zaujalo, vy jste dostal nějakou cenu za hororový filmy.
No, za jeden hororový krátký film jsem dostal v Las Vegas takovou cenu. A co jste tam hrál? Takového schizofrenního kluka. Jo. A to mě zaujalo, že jste dostal hororových, protože moc herců to tady nedostalo. No, tady moc nejsou jako příležitosti hrát v hororech, nebo jako myslím si, že když tady se něco třeba točí, tak z toho vznikne horor úplně omylem. Omylem, jo. Ale tady to byla cílená jako věc. Tady to byl koncept žánrový. Jo, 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 jo. No, ale zaujalo mě, jak se furt vede polemika, že máte půvabnou ženu. Jako ne, že by nebyla půvabná, ona je skutečně půvabná, ale zaujala mě ta polemika, jako furt se zdůrazňuje, jako podívejte, Kozub má půvabnou ženu, nebo... Já to zkusím vysvětlit, já myslím, že to pochopíte určitě vy, protože my charismatičtí... No ne, tak já si myslím... No ne, my, co máme... Ale já si myslím, že mám krásný ženy se mě no, a nikdo se nedivil vůbec. U vás se nedivil, u mě se diví, ale já to vždycky vysvětluji tím, že mám určitý jako přesah, který třeba nespoť... A co jako? Zas má někdo. Prostě člověk, který není od přírody takový umělý, takový dokonalý. Mluvíte o sobě, jo. Ano, ano. Ne, abyste mě netahal do nějaké šlamastiky. Ne, ale tak mě to zaujalo, protože já nemyslím, že vypadáte nějak hrozně. Děkuju moc. Volala mi babička, protože věděla, že jdu tady k vám, ona vás má hodně ráda. A říkala mi, prosím tě, Štěpánku, hlavně se slušně obleč. A proto jsem si vzal tohle vytáhne tričko. Ne, to jste udělal dobře. Ale? Mám určitý mužský přesah, protože mám odhalenou hruď a jde mi trošku vidět ochlupení. Takže jakože jsem samec. Tady mám trošku zlata, jakože se mám dobře. A tady je to natrhle, jakože jsem trošku rocker a punkáč. No, ale zajímáte se takhle o světový dění? Sledujete, co se děje ve světě nebo co? Občas, ano. Jo, protože to ochlupení už je pryč. Jako to. To je asi 5 let, co je to prasárna už jako regulérní. Jako vlastně takový reziduum z pravěku, to už jako nejede. To zlato takhle v určitý společnosti, čím níž, tím víc zlata na krku samozřejmě, ale tak proti gustu žádný disputa. On člověk nemusí být žádný vědátor, aby mohl být herec, že jo? Nemusí. Ne, nemusí, ne, ne. Stačí, když jako má talent. A ano. Tak. Ale jinak to oblečení je pěkný, ta černá to k Ostravě patří, to je prostě... Symbol. Že jste přišel jak briketa. To jsem ocenil hned, jak jste sem vlez. Jsem si říkal, to je úplně uhlí, jako reklama na uhlí. Ale dobrý. Ne, ale tohleto, že máte přesah, tak žena, podívejte se, toho vzhledu nebo designu se nasítí sice za chvíli, ale nevím, proč u vás se tím zaobírá, jak kdybyste byl nějaký prostě znetvořený nebo co? No ale víte, jak oni se tak potutelně smějí, oni si myslí, že jsem znetvořený. Ale tyhle si to nemyslej, ale to ty noviny to tak furt dávají. To byste se divili, jakou on má ženu, a nebo ono tam je skoro, to byste se divili, on má ženu, nebo je to jako... A já si říkám, jak jste na to přišla, tak jsem se díval na tu vaši fotku i v těch novinách, ale tam jsem si říkal, je možný, že ho retušuju, a teď vidím, že ne. Ne, ne, takhle jsem, to jsem já jsem přirozený. Vy vypadáte velmi dobře, dokonce, no tady jste s paní, že jo? No tady dokonce, když máte brýle, tak vypadáte jako chemik. Ale já mám jako kultivovaný takovej. Pane Krauze, mám taky ty brýle. Ale tyhle. Tyhle brýle jsou blbý, ty mají tu barvu vlasů, a to vypadá, že to máte všechno tak. A tohle je takový jako intelektuální. Tohle vypadá, že jste jako zacílený intelektem. Tohle, co máte, taková lidovka k tomu černému a k tomu zlatu. Ale z vaší paní, jak to děláte doma s penězma? Kdo to rozhoduje? Tak já jsem šéf. Jo, takhle, myslíte si to. Žiju doteď v tom, že jsem šéf. Mám takový hrneček, kam dávám jenom určité peníze. Jenom určité peníze. Jste hrnička. Hrnička, to mám ještě po tatínkovi. Jste takový konzervativní v něčem. Jsem hodně, jo. No, tak. A dávám tam takové, dám třeba 8 000 a řeknu, no dneska, letos to, jako tenhle měsíc je teda takový slabší, ale já si pak kupuju zlato a různé takové. Dobře, a vy tam dáte ty peníze, ano. A paní si tam chodí jako ke krmítku. Tak. A bere si tam, až pak řekne, Štěpáne, už tam... Už není, tak já zase nasypu. A vy tam zase, aha. A řeknu, běž si. No to myslím, že je na hranici. No, to myslím, že je na hranici domácího násilí. Že ona chudá, chodí si k hrnku takhle. No tak dobře, ale... Já ho dávám výš a výš pořád. A
aby to měla těžší. A menší a menší. Jo, jo. A v drobných. Jo, a pak to tam předá dvojitý dno ještě. Jestli najdeš ty peníze. No a prosím vás, co dělá vaše paní, můžu se zeptat? Tak je vystudovaná, taky má konzervatoř, je to modernistka, tanečnice. Ona je tanečnice, aha, vy jste vlastně nějak oblížel už za studií, že jo? No, no. Jo. To jsou tyhle školské lásky, no. No, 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 no. No, tak to je zajímavý. Se znáte dlouho, že jo? A po kolika letech si vás všimla? Jsi po dvou měsících na škole. Ale já jsem hodně upozorňoval na sebe, že tady jsem a jsem připravený. Ale ona byla na škole dva měsíce a už si vás jako všimla. Já už jsem hodně taktizoval. Ne, a mě zajímá, kdy si vás všimla, ne, co jste dělal vy. No když jsem, no všimla si mě, protože jsem kolem ní furt hledal. No jak jste poznal, že, jak se projevilo to, že si vás všimla? Tak já jsem jel ve výtahu třeba a vyjel jsem do toho patra, otevřel se výtah, ona tam stala a já jsem udělal. Aha. Takže ona hned, aha. To je takový stalking trošku. Trošku, jo. Takový. Dobře, tak to je výtah, no a tak to mohla být náhoda, že jo? Že... Ano. To a když jela příště výtah, byste tam byl zase? Já, ano, většinou jsem si vychytal ty patra, kde tak zrovna je. Jste obsadil výtah. Aha, tak to chápu, že si vás všimla brzo, no. Ne, ne, já myslel, jestli bylo něco, kde jste jaksi mohl zaregistrovat, že si vás doslova všimla jako já jsem to pak zájmem, udělal no. Tak jako fikaně, že jsem vlastně se začal kamarádit se všema spolužačkama jejíma. Okolo, jo. Ano, jo, to je jedna ze starých metod. Takhle, takhle jsem použil. Tohle... obklíčování jako. Ano, tady ten old school vlastně. Ano. Jsem a ona si myslela, že jsem takový, že? Že hodně... Jo, a jí jste si nevšiml. Tak, a jí jste... Nechat vystydnout. Tak, nech jo, jo, ano, jo. Ano. To je dobrá metoda, jo. Když na to máte nervy. Jenomže se stal problém, že asi z 8 těch spolužaček 3 se mnou chtěli tu dobu chodit. Ano, to je velmi nepříjemný moment. To je nepříjemné. A jeden většinou ty, co nejsou úplně ty. A ty mě nebrali a ještě jeden spolužák se mnou chtěl chodit její. Což dneska ale ten mě paradoxně docela bral. No. Ale jako... Zvážil jste to nakonec? Zvážil jsem to a nakonec jsem šel do mojí ženy. Dobře, no ale jak jste tam přišel z toho obklíčování? No a takhle jsem se přes ty kamarádky dostával až k mojí teď už ženě, až jsem se k ní dostal a tam potom nastal jeden problém, že ona si myslela, že jsem někdo jiný než jsem. V jakém smyslu? Že jsem spolužák můj. My jsme si byli hodně podobní. Počkejte, ale s kým jste si byli? S mým spolužákem jsme si byli hrozně podobní a ona si myslela, že po ní jde on. A to jsem byl já. A vy jste tam měli plnou třídu takhle nevýrazných lidí, nebo co? Že si vás pletli jako ten, seš ten nebo tamten? Mě si nikdo nikdy s někým nesplet. Tak ale vy jste osobnost, že? No právě, no. Já jsem byl... Já jsem vešel a ty holky, a je tady. Ne, ne. No oni pak dodali. Ne, ne. No, ale... Za mě, mě neutáhnete, ne, ne. Nevěřím. Ne, ne, pak byla druhá věta. Je tady, tak to musíme dohajit. Ano, ano, to bych věřil. Ale já... Ne, já jsem chtěl, já to jsem si připravoval dlouho, že vám chci poděkovat za Saxánu. No, ale upřímně. To nemáte zač. Protože to je moje dětství. Vidíte, a to je první film, který jsem odmít. A vy jste tam hrál, ne? Ano, ale dostal jsem takový první intelektuální záchvat. A když jsem si to přečet, tak jsem řekl, že v takový pitomosti hrát nebudu. A ještě jsem říkal tomu režisérovi, to s těma králíkama, to je tak debilní. To bylo nejlepší. A on mě říkal, tady je možný, že debilní seš ty, ale... Doporučil bych ti, abys to zkusil, já na něj dal, no, tak ten mě zachránil, protože jinak já bych to z hlediska, tak mě bylo 17, 18, byl v tvrdým intelektuálním záchvatu. Hmm, chápu, chápu. No a to jako nemůžete dělat tyhle ty šlupky, znáte to? Znám, znám. Pak ve 20 o ně žebráte už, ale v tomhle období ne. No jenom abych to dopověděl s tou ženou, já jsem odbočil, abych poděkoval za to. Tak ona si mě s ním spletla a začala si psát s ním. A psali si asi měsíc. A žila v domění, že si píše se mnou. Takhle, to vám takhle vysvětlil. Ano, tak... Aha, ono to buchy, jak to jako? Bylo. No, povídejte dál tu svoji legendičku. No, tak teď nevím, jak to bylo. Počkejte. No, ne, mně se líbí, čím vás žena nakrmila, jak tomu věříte, ale povídejte, povídejte. No, tak no, já žiju v tom... Psala měsíc, ano, jim, já 10 let žiju v tom, že si psala s ním, jako že si píše se mnou. No, a jasný. Potom, když jsme chodili po chodbě ve škole, tak se na mě tak jako dívala. Jakože to byla super konverzace včera, na Messengeru, nebo co to je. Jo. A já jsem nechápal, o co jde, protože jsme si nepsali. Nepsali, no bude. A můj spolužák furt kolem mě chodil, říká, ta je bratelná, že? Já říkám, no, je bratelná. A potom vlastně ona zjistila, že on, to je strašně komplikované, že on nejsem já.
Prosím vás, ono je na to úplně jednoduché vysvětlení jedno, ano? Který vám nabídnu jenom tak ke zvážení. Ona o něj usilovala, to nevyšlo, tak vzala, co bylo, no. No tak dobře, no. To je jedno, hlavní je, že se máte rádi. A že mám hypotéku. A hypotéku máte. Štěpán Kozub.